Koho to sem čerti nesou? Béďo. To bude ten křepelka, otravuje po ránu. Jdi otevřít. Jdi otevřít ty. Bedřichu! Se. Hele. To je krásné. To je kytka dobrá. Cítíš to tady? Aby ne. Hezký. Bedřišku, hajni si. Já panu Křepelkovi otevřu sám. Ne, Růženko. Půjdeme našemu milému panu Křepelkovi otevřít oba. Tak pojď, Dušinko, pojď. Ty si to přeješ, Bedřišku. Tak Hergo, co je s váma? Chci to dodělat. Ale už jste se napracoval až. Dnes se vám chceme odměnit za vaši práci. Tady jsou naše úspory. Jsou vaše. A tady? To jsou naše zimní věci. Kdybyste nepohrdnul. A co byste řekl tomuhle kožíšku? Ne. Prosím vás, to ani neunesu. Ale půjčíme vám vozík, samo sebou. Jen berte. Tohle bude to vašeho vnoučka. Tančíček. Dítě to moje, ať mi to vrátí. Oskarku. Oskarku. Pan Křepelka má vnoučka. Tak, co je mi do toho, ať mi to rychle vrátí. Oskarku, pojď. Čukneš si tady k té květince a budeš hodný jako tatínek a maminka. To udělala tato květina. No, Oskárku. Oskárku. Oskárku, honem do postýlky. Jseš přece nemocnej, no. No tak, pojď honem. Ne. Už jdete? A nechtěl byste náš domek? To je nápad. Pojď. No. Pojď, no. Ale Oskárku, no tak. Ale Oskárku, pan Křepelka toho pro nás přece tolik udělal. A rád a hladovej. Lidi, co já zažil. Trochu jsem se projípal Blechovou ve sporáku, oni mi tohle všechno dali. A ještě mi chtěli nechat připsat domek. Frajmane, vstaň. A ti, co se smáli, taky. Já vám ukážu, jak se budete chovat. Tak, a teď si vás všechny za trest vyzkouším. K tabuli půjde třeba... Trnko, kam pak? Tebe jsem ještě nevolal. Já jenom, jestli byste nám něco neřekla o týhle zvláštní kytce. Ukažte Háčni si čest, Mírku, no. Sedněte si, děti. A teď mi řekněte, kdo z vás by chtěl dostat jedničku. Já! Dobře, dobře. Dávám celé třídě jedničku. Ne, ne. Dám celé třídě pětku. Frejman. No, Frajmanku, řekni nám, co bychom jako tak měli dělat, aby byla legrace. Co? Kdo bude mít pedagogický dozor na besídce v 6. třídě? Kolegyně Klepáčová, ale já jsem to vzala za ní, její manžel má narozeniny. Jdou tančit do arkády. Co se stalo? Koleník se zbláznil. Co to má znamenat? No co může být krásnějšího, než rozdávat radost? Ta ženská jde z extrému do extrému. Je to zvláštní. Slíbila jsem dětem odzíčkat dva roky prázdniny. Pocem.
To je tvoje práce.